to, že Baník lítá na zápasy letadlem? Protože tu šanci dostal a samozřejmě to využil, protože je to daleko rychlejší a pohodlnější. Já když jsem hrával fotbal, tak jsme taky občas lítali na některé ligové zápasy, ale samozřejmě nejvíc jsme lítali, když jsme hráli evropské poháry do Valencie a do Turecka. Ale když jsem hrál ve Francii, tak tam se lítalo na každý zápas. Tam ty vzdálenosti byly velké a tam jsme lítali každé kolo. Já chci taky s Baníkem lítat na zápasy letadlem. Tak musíš pořádně makat, musíš se snažit, talent na to máš. A když budeš hrávat za Baník, určitě k tomu předpoklady máš, tak budeš lítat na zápasy letadlem. Myslím si, že to bylo ku prospěchu věci samozřejmě, protože bylo to pohodlný a z Ostravy jsme tady byli za 35 minut, takže jsme ušetřili velkou část vlastně toho cestování a doufám, že jsme ušetřili nějaký síly.